Gold Bros. Já jsem Nikolas. Čuj, já jsem Miloš. A spolu jsme Gold Bros. A dneska tady máme vlogísek z Velikonoc a budeme někoho vyšupat, víte? Vyšupat. Všetky, jo? A jak vidíte, máme mikrofony a jdeme do prvního bytu, tak začím. To je malinkou věc, prostě, koukejte. Miloš, tady koukejte. Já mám white side. Jenom. Tak zatím, čau. Že my jsme byli v dalším baráku a okamžitě jsme dostali všechny kluci. Že nikdo nám tady neotevřel, vůbec nikdo, jsme na straně, omlouvám se. A jdeme dál, tak zatím. Že jsme byli v dalším baráku a neotevřel, ale potkali jsme tam hodnou paní, že který jsme jenom zaspívali a to nevadí. A teď já vám řeknu, kolik je hodin. Je 11:48, musíme stihnout ještě jeden barák a pak vám ukážu, co jsme dostali, tak zatím. Takže tohle video skončí, už je 12 hodin přímo a Nikolas a Miloš se s váma loučí, takže peace!